Můj táta je strateg a je opravdu dobrý. Původně jsme začali s jednoduchou vizí vytvořit celosvětovou distribuci produktů Asia. To bylo všechno. Takže jeho vize byla velká od prvního dne, to vím bezpečně. Vidět jeho vášeň a vizi a to, jak se snažil vytvořit z ničeho opravdu něco, bylo mimořádná zkušenost. Měli jsme naději, že Asia se stane globální společností. Věděli jsme, že to můžeme dokázat, že máme ty správné lídry a zaměstnance, kteří nám s tím pomohou. Potýkali jsme se se všemi těmi klasickými výzvami a obtížemi každé mladé začínající společnosti. Lidé, kteří v ASA byli od začátku, dělali všechny možné různé věci, které bylo potřeba dělat. Nikdo neměl ten luxus říct, toto není v náplni mé práce. Tenkrát nikdo pořádně nedokázal vysvětlit tuto technologii. Přinést na trh něco takhle nového, přelomového, by bylo velmi obtížné klasickou distribuční formou a nakupováním v obchodech. I hned jsme rozpoznali, že společnost ASEA a její produkty a síťový marketing jako distribuční model do sebe krásně zapadají. A jakmile jsme toto rozhodnutí učinili, už jsme šli jenom kupředu. Verdis Norton měl vizi, že tento produkt a tato společnost doslova změní svět. Mohlo se to zdát nemožné tenkrát na začátku, když to byla tak malá společnost, fungující z tak malé kanceláře. Ale my se k tomu přibližujeme každý jeden den. Jsme tu, abychom pokračovali ve vizi, kterou Verdis začal tenkrát před lety a všichni tomu věříme.